Děkuji za přivítání. Jsem velmi šťastný, že zde mohu být. A jak bylo řečeno, přijel jsem z Montrealu v Kanadě a rád bych vám řekl o svých zkušenostech. Já jsem aktivista, nikoli akademik, a proto budu hovořit z tohoto pohledu, čili ty mé zkušenosti vlastně byly vytvořeny na těch reálných zkušenostech. Vím, že jste dnes hovořili o teorii, takže se pokusím dát vám jinou perspektivu. Já bych vám na začátek řekl krátký příběh. Před 3 lety jsem byl v Zuccotti Parku na jihu Manhattanu v New York City a viděl jsem nutnost prvního amerického sociálního hnutí, které vzniklo po té krizi v roce 2008. V té době se jmenovalo Occupy Wall Street, toto hnutí. A po několik týdnů jeden blok z centra těch světových financí byly stovky lidí, kteří tam byli ve větru, dešti a tak dále. A jedné noci jsem přišel do toho parku v tom kempu, který tam byl už 2 měsíce. Ten kemp byl takový malý a celkem pěkný. Byly tam pracovní skupiny, které měly různé úkoly, živili ty ostatní lidi. Bylo tam knihovna, kde půjčovali knihy. Také lidi, kteří tam jen tak mimochodem přišli, si mohli půjčit nějaké knihy a nahradit je jinými. Někteří tam byli od prvního dne, ale někteří přišli během té doby, lidé jako já, aktivisti, akademikové, lidé, kteří chtěli zjistit, co se tam děje. Brzy jsem našel místo uprostřed toho tábora, kde jsem si rozložil spacák a kde jsem potkal studenty z nedalekého New Hampshire. Řekli mi o ceně, kterou zaplatili za to, aby mohli studovat na škole liberálních věd, 19 000 dolarů za rok. Oni si mnozí půjčili ty peníze v bance Fannie Mae. Myslel jsem, že tam potkám typické globální aktivisty, ale zjistil jsem, že tam byli Američané střední třídy všech věků a veškerého různého vzdělání. Brzy začalo pršet a věřili jsme, že se během noci rozjasní, neboť jsme tam nemohli budovat žádné stále struktury, staré budovy, včetně stanu. Další den mě probudili zvuky Manhattanu, taxíky, počítače, lidé, kteří jeli do práce a doprava. Vstal jsem, zjistil jsem, že kuchyně servíruje zmrzlinu, kterou dodala firma Ben & Jerry, což je velký výrobce zmrzliny. Také tam už zastavovali autobusy s turisty. Když jsem přišel z kuchyně, tak můj spacák byl pryč a vznikl nový svět a byla to radikální odpověď na kapitalismus, který se vymknul z proporcí. Několik stovek lidí v parku mezi vysokými budovami a kolem nich finančníci. Já jsem se cítil stresován a vrátil jsem se do Montrealu a zima tu okupaci ukončila, včetně policie. A o 3 roky později, co si pamatujeme z hnutí Occupy Wall Street, je to silný symbol, slogan je my jsme těch 99%, který prosadil antropolog David Graeber, jeden z těch, kteří to hnutí iniciovali. V sérii e-mailů, které byly rozeslány předtím, než začala akce Occupy
Occupy Wall Street. Graeber vysvětlil, že co to znamená 99%, nelze to chápat podle třídy a podle statistické reality. Graeber píše v srpnu 2011, obě strany, tím myslí demokratickou i republikánskou, vládnou pro 1% Američanů, kteří dostávají a vlastní vlastně světový ekonomický růst a jeho výnosy a kteří kontrolují politický systém. Takže když strany reprezentují 1%, tak my reprezentujeme 99%. Jejich životy prostě jsou takto utlačeny. Já dnes nebudu hovořit o Occupy Wall Street, ale spíše o tom, co vedlo a co ovlivnilo toto sociální hnutí a další hnutí na začátku recese 2008. Americká demokracie prožívá doby kritické, bouřlivé, krizové. Strukturálně nás 99% z toho sloganu vlastně selhává a já chci hovořit o tom, co se v Americe odehrává, pokud jde o přesunutí nebo vytváření rovnováhy moci a vytváření fungující hospodářské demokracie. Takže přinesu tento severoamerický pohled do debaty, která probíhá na mezinárodní úrovni. Ale chtěl bych se vrátit do toho mrazivého rána v Sukoty parku, do té hrozivé zkušenosti, kdy jsem se cítil jako hmyz v té mašinerii světového finančnictví. Hospodářská demokracie posiluje politickou demokracii a ani jedno v USA není. Ačkoliv je to prostě známý příklad nefunkční demokracie. Nikde na světě nejsou občanům odpírána práva vědět a ovlivňovat a nikde na světě nejsou jim odpírána práva ovlivňovat své pracoviště a těžit výnosy z daní. V Americe vládnou peníze, nikoli lidé. Já použiji jeden příklad. Měl bych říci, že v roce 2008 zvolením Baracka Obamy za prezidenta USA je tím příkladem. My si pamatujeme, že volby jsou moment změny. Vlastně byla to změna po 8 letech strašné katastrofální vlády republikánů a stovek tisíců mrtvých v Iráku. Cyničtější z nás by řekli, že za posledních 5 let neproběhlo mnoho změn. Barack Obama, jak si ve svém druhém mandátu nenaplnil přísliby. 2 miliardy dolarů od listopadu 2008 byly utraceny na republikánskou i demokratickou kampaň a pocházejí z malých darů a většina ze soukromých příspěvků. Legislativa, která upravuje volební kampaně, je v USA slabá a ještě se oslabuje. Korporace ovlivňují vlastně ten hon za desítkami milionů dolarů, které procházejí těmi volebními výbory, takzvanými super PACs. A ty se nesmějí koordinovat s politickými stranami. Výměnou za to mohou utrácet nesmírné částky za podporu kandidátů, mohou prosazovat konkrétní témata a většina z těch témat se objevuje v televizi a na internetu. Přispívají do super PAC hlavně finanční průmysl, energetický průmysl a průmysl pevných paliv a také zdravotní pojišťovny. A tyto super PACy vlastně jsou kritizovány demokratickými aktivisty. Komik Stephen Colbert dokonce vytvořil falešný super PAC, který se nazývá
nazývá Američani za světlejší zítřky zítra. Američané takto kritizují nadvládu peněz a zájmů velkých společností. Tyto společnosti pak investují do lobování. Od roku 1998 americká obchodní komora utratila více než miliardu dolarů za lobování za zvolené úředníky. Zároveň utratila pouhých více než 300 milionů dolarů na práci americké lékařské asociace. Demokrati, když se dostali v roce 2008 k moci, vlastně utratili také miliardy dolarů, ale nedošlo ke změně. Každé rozhodnutí administrativy je vlastně rozhodnutím soukromého sektoru. Poté, co Obama ukončil svou kampaň a setkal se s oponentem Johnem McCainem, tak se dohodli, že vlastně zaplatí dluhy automobilového průmyslu, který se potápěl ve výši 700 miliard dolarů. A dnes američtí občané stále platí za záchranu AIG, Lehman Brothers, Fannie Mae, Freddie Mac a dalších bank. A kdo tedy to zařídil, toto zaplacení těch dluhů? Bývalí výkonní pracovníci Henry Paulson a Ben Bernanke. Každé 4 roky to ale můžeme ovlivnit. Ještě od roku 2008 afroamerické komunity, které mají stovky tisíc hlasů, hlasovaly, ale nyní legislativa z roku 1965, která bojovala proti diskriminaci skupin voličů, už nedostačuje. Jižní státy se mohou vrátit k diskriminačním praktikám díky tomuto. A i pokud by byla registrace voličů účinná, tak Američané všude se ptají, proč volit. Dokážeme změnit systém, vždyť se s našimi hlasy obchoduje politickými týmy a těmi superpolitickými akčními výbory. A Američané si začínají uvědomovat, že participační ekonomika je nutná a že vlastně to 1% už nemůže dále vládnout. Occupy Wall Street je odpovědí na tuto krizi. Je to vlastně vysvětlení té vize ekonomické demokracie v zemi, kde nic takového ve skutečnosti neexistuje. Occupy a další hnutí vycházejí z radikální demokracie, tak jako hnutí, která předcházela za globální spravedlnost, ukazují, jak málo my, obyčejní občané, zvládneme, pokud jde o kontrolu nad vývojem. Musíme skutečně využívat tradiční kanály občanské společnosti a vzdělávat lidi a oznamovat jim, že tady vlastně se vykupují dluhy, vykupují selhávající společnosti a musíme se zaměřit na prosazování reforem. Jedním z aspektů demokracie, které vyzvedl Occupy Wall Street, je nedostatek leadershipu, nedostatek vedoucích struktur. Já jsem se zmínil o tom parku a o tom, jak vypadal ten den a vidím,
že musíme si stanovit priority a musíme projednávat věci v dlouhodobém horizontu. V Severní Americe tento přístup funguje. Politici často, jak si politika vycházela z organizovaných odborů a v současné době odbory ztratily sílu a průmyslové a pracovní spory vlastně jsou řešeny v kolektivním vyjednávání, ale v Německu tento posun vedl k uplatnění spoluřízení, kde odboráři se účastní představenstev v podnicích a v Evropě je toto možné, ale v Kanadě a v USA ne. Tam odbory v Kanadě především jsou vystaveny bezprecedentním útokům a některé státy nežádoucím způsobem upravují pracovní legislativu, kdy jsou pracující i odboráři skutečně vylučování z jednání. Promiňte, řečník čte psaný text, pokud bychom ho měli k dispozici, mohli bychom číst s ním. Je to obtížné to dělat dobře, ano, pokud člověk nedostane text, tak přípravě tak ano. Takže protesty jsou legitimní a policejní zásahy byly skutečně nesmírně násilné a demokracie na pracovištích v USA je vzácná. Družstevní a jiné formy, které existují ve světě, jsou v Americe vzácné. Ovšem, objevují se na všech úrovních, od malých kavárniček až po vyšší úrovně a je tam, kde je zaměstnáno až tak, teď jsem hovořil o Španělsku, kde je zaměstnáno až 80 tisíc pracovníků. Jedním ze způsobů, jak podpořit družstevní hospodaření v Severní Americe, je upravit legislativu, která upravuje úpadek a reorganizace soukromých korporací, o což se snažilo několik levicových stran v obou zemích. Jedna, když korporace uzavře podnik a otevře ho v jiném fiskálním prostředí, je to skutečně nežádoucí. My musíme hledat alternativní řešení. Nesmíme lidem brát živobytí. Výsledný posun ve vlastnictví by znamenal první krok ke skutečné ekonomické demokracii ve Severní Americe. Dalším krokem by bylo posunout se k veřejnému vlastnictví finančního průmyslu a souvisejících oborů. Jak jsem řekl dříve, ty finanční podpory v roce 2008 byly důležité, protože zachránily průmysl bez jakýchkoliv vstupů od široké veřejnosti a bez žádného přínosu pro těch 99% občanů, ale tyto finanční podpory mohly být příležitostí, pokud by byly použity k tomu, aby přinutili finanční průmysl, aby změnil svou manažerskou strukturu, otevřel se veřejné kritice a přenastavil vztah mezi půjčováním a mezi bankami, které půjčují, a investičními bankami, tak aby se chránila veřejnost. To by znamenalo minimum miliardy a biliony dolarů, které šly do těchto záchran bank, za čímž však mohla pokračovat následovat nacionalizace, znárodnění.
Podobně v roce 2009 tato podpora pro automobilový průmysl mohla být příležitostí k lepší kontrole zaměstnanců nad americkým průmyslem. Všichni víte o úpadku měst, jako je Detroit v Michiganu, kde celé čtvrti se staly městy duchů a kde ty místní úřady nedokáží udržet ani služby, jako cesty, elektřina, policie a tak dále. Hlavním motivátorem té ekonomiky v Detroitu byl automobilový průmysl a stále zůstává. Potom v podpoře, která se vynaložila v roce 2009, existoval plán záchrany za průmyslu jako celku, včetně pracovních míst těch zaměstnanců v Detroitu. Nicméně tam to obsahovalo je několik ustanovení, které byly ve prospěch zaměstnanců, a zatímco průmysl obdržel stovky milionů, odbory zastupující zaměstnance v automobilovém průmyslu podepsali dohodu, která zahrnovala propouštění a zcela změnila dříve výhodné pracovní podmínky v těchto továrnách. Stovky tisíce Američanů ztratili práci bez jakýchkoliv zdrojů nebo kontroly nad průmyslem, který jim vlastně ta pracovní místa zrušil. Američané se musí dívat na své severní sousedy v Kanadě, aby viděli příklady kooperativního bankovnictví a investičních fondů. V provincii Quebec největším poskytovatel bankovních služeb Desjardins je vlastně družstvo. Ten model se posunul za to poslední století, kdy byl založen, a dnes členové nemají vlastně přístup k těm důležitým rozhodnutím a mají jen velmi malou kontrolu nad těmi rozhodnutími na lokální úrovni. Za tu dobu se struktura Desjardins vyvinula tak, že připomíná tradiční banky a investice, které dělá, se neliší od těch protipolu, od těch jiných bank, které nejsou družství. Nicméně ty základy stále existují, roční schůze na úrovni poboček a služby, které by byly škodlivé pro zisky jiných bank, včetně silného zastoupení v těch částech provincie, kde je nízká populace. Další příklad, který bych rychle zmínil, jsou kolektivní investiční fondy, jelikož ty penzijní plány jsou řízeny odbory. Mnozí pracovníci mají přístup ke kontrole nad těmi investičními fondy, které mají v držení stovky miliony dolarů v těch investicích. A je to nastaveno tak, aby vlastně se dodržovala sociální odpovědnost v té provinci. Ta rozhodnutí jsou vlastně řízena státní politikou spíše než zájmy těch soukromých akcionářů. Ty družstva a banky tohoto typu mohou vytvořit participativní kooperativní ekonomiku, ale tento proces je pomalý a těžký k realizaci v tom globalizovaném světě. V posledních 20 letech jsme viděli formování nových ekonomických struktur, které dále narušují to málo té kontroly, kterou my jako občané máme, pokud jde o ten průmysl, který ovlivňuje vládu. A já hovořím o nadnárodních dohodách. Od konce 90. let se ekonomické prostředí v Severní Americe transformovalo podpisem dalších dohod o volném obchodu, počínaje NAFTA v roce 1994 a konče dvěma samostatnými dohodami mezi Kanadou, Spojenými státy a Evropskou unií. Je vidět spousta skepticismu v Quebecu a v Kanadě, neboť tyto dohody narušují
blahobyt nebo to, ten prospívání místního průmyslu. Dokonce i sektory, které unikly takovým transformacím, se nyní vytvářejí na základě vlastně utajovaných jednání bez jakéhokoliv vstupu od občanské společnosti. ACTA, organizace ACTA, bude mít široké dopady na nový informační sektor a vlastně vzbuzuje obavy ohledně těchto utajovaných procesů a vztahuje se zejména k autorským právům ve farmaceutickém sektoru. Nesouhlas, pokud jde o tyto dohody o volném obchodě vedl ke globálním protestům. Současná debata ohledně evropských kanálů v Evropské unii vlastně vytváří stejnou energii. Ačkoliv se nesmíme vymlouvat na pravicové xenofobické strany, které jsou nyní v popředí ve Francii a v Spojeném království, frustrace vedoucí k odmítání tradičních politických stran v některých zemích z velké části vede k tomu, že občané snižují svoji aktivitu a stávají se pasivními pozorovateli. Protože struktury ekonomické moci se posunují pryč od občanů a až k těmto mezinárodním dohodám můžeme očekávat, že to bude ještě horší. Doufám fakt, že kritika Evropské unie se může znovu stát půdou pro levici, abychom podpořili větší ekonomickou demokracii nebo ve Spojené státy, aby byla podpořena ve Spojených státech a ve světě. Jsou potřeba široké změny v tom, jak řídíme stát a soukromé podnikání. Budeme potřebovat hnutí jako Occupy Wall Street, abychom osvětlili to, co se v demokracii nedaří v politické i ekonomické sféře. Tyto změny budou vyžadovat opravdovou politickou vůli a v zemích jako Spojené státy tuto politickou vůli nelze najít ve strukturách, kde se koncentruje moc v rukách těch privilegovaných několika lidí. Více než kdykoliv dříve je nyní čas znovu si nárokovat tu kontrolu nad našimi životy v postavení ekonomicky aktivních a rozhodujících občanů.